Ovšem tohle to je teda nechutný. Začíná se nám to tady pěkně opírat. Vítám vás kapela Doro and Horror Revival z Olomoucka, jak už jsem řekla. Další skladba z roku 87. Nejúspěšnější album. Z toho tady zazní 4 věci. I rule the world! Takže nějaký technický problém. Vždycky se něco musí, jak to říká pan Murphy, se něco posere, tak se těch věcí posere několik, tak mě zajímá, co ještě dneska nastane. Super. Jo, hold, kabely někdy jsou nenahraditelné. Tak. Bubeník, ještě prosím kytary, co by jde od poslechu nahoru. Můžeme? We'll be right back.
vitrince, ne. No to je jedno. Pro ně speciálně, pro motorkáře, pro vás všechny samozřejmě taky, pro pořadatele, pro Pavla, který nás sem pozval, pro vás, pro všechny, Metal Risa! Já podle toho, jak vypadám, co se dá dělat. Tak, zpomalíme trošičku.